Zdar lidi, tady Tony. Hlásím se z další akce. A vidíte, že tady lebedím. Vedle mě samozřejmě Hakič. Čau tě. A vzadu tam spící Twin. Twine, pozdrav. Hej, to vám fakt spí. Haky, vysvětli, proč tady také se válíme. Válíme ty v relax zóně na letišti v Praze. No, lebo naše letadlo máme meškání hodinové a máme... Pokračujeme, nemáme moc možností, jo, dneska. A co jsi se ptal? No ne, tak jako jo, proč tady jsme, tak to si odpověděl. Každopádně řekni aspoň ne, jako jedeme akci a... No... Něco o tom, no. Ideme na Gamers Assembly po roku zase do Poatie a... No... A loni jsi tam skončil jaký, teda, aby jsme připomněli? Loni jsem skončil tretí, Twin tam skončil pjatý. A tento rok to ideme vyhrať, no. A Twin, nevím, to... To bude sice prvé město, ale snažím sa motivovať ja. Nejako. No, ako Twin a ja chceli by sme, aby to bola nejaká top 3 konečne. Jasne, tak jenom řekni teďko, co nás čeká, jak ta cesta, a zítra no, si povíme spíš že... o těch hráčích, o těch soupeřích, co tam budou a podobně, a jak jste třeba natrénovaní, jak jste na tom. Dneska jenom řekni, jak jste přijeli a co nás ještě čeká. Tak, prišli sme do Prahy o nejakej 5. 6. k Tonymu, nachystali sme sa, ešte sme na letisko. Zistili sme, že máme to hodinové meškanie a prídeme vlastne do Paríža. Letíme do Paríža a stále sme si mali požičať auto do Poatie, lenže my priletíme do Paríža, keď už bude auto požičovania pravdepodobne zavretá. Já myslím, takže, že to jen tak stihneme, bude to hodně, no, hodně natěsno, ale těsné a dúfame, pokud že to nestihneme, tak spíme na letisku jako spíme, páni. No. No a dúfam, že to stihneme, lebo nás čaká ešte ďalších 300 km autom do toho Poatie na hotel. No. Plus minus do Poatie teda. Takže takže tak nějak 2-3 hodiny ráno, možná ještě později teprve se ubytujeme. No najskôr prídeme o 3 ráno na hotel. V kolik musíme být na té akci? Neviem, zajtra. O nejakej 12. sa mi zdá je prvé koláž. Jo, až takhle, jo? No tak to prostě, sú bomby, tu tak, máme čas. Tak to, tak sa vyspíme a pojedeme tam. Dobře. Mm. Kolik je hodin vůbec? 21? Čo, 21.30 a 21.40 to má letět, myslím. No a to už by sme mohli vstávať z postele. No, to asi jdeme zbudit Twina a myslím ne. Tak jo, hele, tak zdravíme diváky všechny a zítra se ozveme s nějakýma už... No, čaute, sledujte moju fanpage a tam budem pridávať určite informácie a sledujte aj Suba a Red Bull Racing, tam budú info určite tiež. Jasné, čau. Aj ty, už nám to letí tam.